k Malíkovi a tady už je Tomi. Tomi ovšem nerozehrál, dobře, šilhavý, zastavil ten kotouč a Puček nahazuje. Suchánek si předpis. Možná Vsetinští spoléhali na to, že rozhodčí odpískají zakázané uvolnění. Jenže Čárový rozpažil. A ta horní polovina tabulky druhé nejvyšší české soutěže je hodně našlapaná teď, ale pozor, protože se za obranu dostal Vlach, ještě se dostal do rádce, je to gól. Čas 5.58, Roman Vlach. Na Vsetinští mohou znovu do rychlého kontru, tady je Bednář, ještě jedna velká šance. A Suchánek teď vytáhl parádní. Vrátil, tady má teď dost prostoru Smetana. Obloučkem posílá kotouč přes všechny čáry, ani teď se zakázané uvolnění pískat nebude, rozhodné výsledky šance lize. Spíšnost okolo 20%, není vůbec špatnou vizitkou. Vidět přihrávku, která mířila do toho nebezpečného slotu, kde už se chystali nakončovat hned dva domácí hráči. A i díky tomu se teď Vsetin Peterek, ale ten nechal kotouč za sebou a hosté znovu vyhazují kotouč přes všechny čáry. První minuta z úvodní cestelovky domácích je pryč. Pro něj znamenalo šestý gól v téhle sezóně. Ale uvidíme ještě, jestli celou situaci. Pak to začít od znova. Nakonec ještě Březina zachytil rozehrávku a palit z jedničky. To bylo v téhle šanci klíčové. Teď je Babka, velké problémy měl Suchánek po šti, stihli vrátit dozadu včas. Teď ovšem v problémech domácí hráči. Jakub Babka hledal před brankou některého ze svých spoluhráčů, ale přihrávka na slepo nebyla přesná. Nicméně teď tam, a teď už se k němu hosté zvládli dostat, Březina, Smetana, že na ledě dlouho, ale dokázal nakonec, vedou teď. Po prohraném buli se Vsetin dokázal osvobodit a domácí budou muset. Do přihrávky, která už mířila k Jonáši Peterkovi. Hezky to teď domácí sehráli, ale do zakončení se nakonec. Tam ten zápas začal později. Nicméně už věnujeme pozornost hře. Pechanec zavezl kotouč do. Na chvíli je zazmatkoval. Teď už ale otevřenější prostor. Před stýcím útokem Ramštach, Píček. Štachovi, teď má Puček nabito, Suchánek byl rozhozený. Zločit proti teráně Půčka, teď toho jste sehráli skvěle, znovu Puček. Se rychlá kombinace, rána, ještě jedna dorážka, Smetany, ještě se tam. Borčík dobře zabojoval, Březina pálí. Suchánek má kotouč ve své rukavici. Je třeba říct, že Vsetin tu přesilovku zatím nehraje špatně. Pechanec, Březina už je sám před Suchánkem, trefuje jen boční síť. Ještě Bartko zachytil kotouč, Březina pálí z první. Suchánek má kotouč ve své moci. Stále Bednář, Kudělka pálí. Suchánek vyráží do rohu k Mikulíkovi, který se snažil otečovat, ale Gába nakonec vůbec zasahovat nemusel. Teď Kindl nezvládl návrat, je z toho velká šance. Pechanec tam už ve své moci zase hosté. Babka. Vorčík vysoko nad. Si tak mohou rozehrávat. Bartko sklepil bruslí. Teď ke svému spoluhráči Vlach. Dokázal se tam vymanit u mantinelu, Klímek, Jenáček nahazuje a Suchánek, teď Kindl se snažil teď nahánit směrem dopředu, ale rychlý break domácí jméne vyšel, Kindl, Martinek, čtyři potřebovali dnes naplno bodovat, v druhé třetině mají navrch, ale
Nedaří se jim překonat Tomáše Suchánka, to jim nevyšlo ani teď. Možná v tuto chvíli Babka se dostal do zakončení. Ale v poslední cháče. Často se mu to také daří. Když ale Pechanec, Štach a nahození, které znamenalo snadnou práci. Komandantu Pechancovi, který je bráněn Hrachovským. Oba týmy jsou v pěti a Vsetín teď vyslal tutkou střelu na Suchánka. Teď možná překvapil hodně pohotovou a také prudkou střelou. Která minula horní a teď Rábově branky. Bude zakázané uvolnění, jenže rozhodčí nakonec zase rozpažili. Nechávají hru držet dál. Suchánek si teď potom nahození. Je to trvalo, než se zorientuje, ale už rozehrál kombinaci a přichází rána z dálky. Ještě je to měřice zatím už 3-0. Tady zatím nemá ke třem bodům blíž. Ne, ale nakonec Vlach našel volný kotouč a okamžitě k ledu zakopl tam o hokejku jednoho ze vsetinských hráčů, ale pokračuje se dál Březina. Teď hledal před brankou. Přihrávka byla zastavená, teď musí přidat do pohybu Husák. Vlach nakonec pálí hodně nepřesně. Rychlost a byl u kotouče dříve než do stojící obránci. Nakonec toho žádné ohrožení branky není, naopak na druhou stranu zaváží kotouč šilhavý. Vsetinské formace pokračuje. Nakonec kotouč utíká za modrou čáru. A z té jedou Pechanec. Musí se protáhnout mezi repem a mantinelem. Pechanec to zvládl, obrovská šance, do které se dostali. Si ale budou muset setinští vyrovnání počkat. Co teď, obrovská šance, znovu Březina, který si tam nabruslil. Malina vzdálenější je teď ale míjí setinskou branku a teď znovu Březina, který se prokličkoval až do zakončení. Březina ani třetí velkou šanci. Setina, Vlach. Zkouší jednoduchým způsobem nahodil kotouč z doutovského pásma, ale přibyla, teď ale špatně rozehrála, je tady šilhavý, který bude pálit. Mířil na bližší tyč. Suchánek jen kontroloval dráhu letu té střely, která mířila jen do zadního mantinela. Tam teď v rohu kluziště dobře pokryl kotouč Provítka, Jenáček. Nakonec přichází nahození, Suchánek má kotouč pod kontrolou a zavezl puk do útočné třetiny, Pechanec. Martko, Březina mířil mezi betony Suchánka, ten do přesilovky. Kuček. A střílená přihrávka. Vlach. A teď tečovaná rána od modré, která trochu vylekala. Jen z domácích hráčů je to Denis Kindl, tam přišel o hůl, kterou mu soupeř přesekl, rozhodčí si toho nevšimli. Týdečtí jsou tak teď v podstatě ve třech, ale už si teď Kindl dokázal sjet ke střídačce pro hůl, ale je z toho velká šance a gól! Tak nakonec Vsetín dokázal sebrat kotouč lapačkou a ještě rychle rozehrát šilhavý. Šilhavý pálí, Suchánek nakonec jen kontroloval dráhu letu toho P. Kindlovo místo volného Martinka. Hledal obsazeného spoluhráče a teď velká šance. Lukáš nedokázal v poslední chvíli přehodit Suchánkův beton. Teď Hryciov, jeho nahození, ještě dorážka. V klíčovou chvíli tam jednomu. Hrál ho tam Berger, Hamann si s ním poradil. A teď musel dávat pozor, protože už tam pomalu Bednář číhal na samostatný klimšu. Smetana tak níže rozehrál se na druhou stranu, teď otevřený prostor, Klímek, Suchánek. Dokázal vyrazit první hrací doby a hosté tady ve Frýdku-Místku stále o gol prohrávají. Teď ovšem přichází šance Gorčíka, ještě dorážka Kudělky.
Suchánek je teď pro změnu bez hle, ale... Haví vyhrál Bully, Bartko nakonec dokázal nahodit kotouč do místa s Bartkem a Osté musí útočné pásmo vyklidit. Vítek se snaží o to, aby se tam kotouč co nejrychleji vrátil. Jeho nahození bylo tečováno, ale Vítek ještě diví, Lubomír Štach se ho tam snaží obrat do kotouč, to se mu povedlo a tak už setinští startují na druhou stranu. Ten bude u kotouče dříve než Pechanec, ale ten velmi dobře zabojoval. Pechanec nakonec posílá z úhlu kotouč na Suchánka. Chyběla. A se tím teď bude muset zase složitě překonávat. Hradbu těl na modré čáře. Nakonec vyšla chytrá přihrávka před brankou Rána. Štach. Zeman bude pálit, ale... Znovu nikdo nestál kolem první, možná i mířil na opuštěnou branku, ale nepropálil vsetinskou obranu a teď už Hosté kombinují na konec Rána. Teď o tom neměl ponětí ani vsetinská Bartko, Rána z dálky vložil se do ní šedivý a Suchánek zatím zasahovat nemusel. Teď zákrok domácího golmana přišel, ale Hosté se nedostali k lepší dorážce. Poslední vteřiny ještě jedna Rána. A je konec Frýdek-Místek.